Tak já to vezmu krátce pouze v reakci na pana premiéra. První věc, o zákonu právo na digitální službu jsem zde začal hovořit, protože ve své úvodní řeči, kde četl ty stovky projektů, které realizují, jsem tak trošku zaznamenal, že si tuto iniciativu přisvojuje. Pokud my 9 měsíců něco řešíme a pracujeme na tom, tak to je to, co Piráti dodávají. My jsme se sešli s vládním zmocencem Dzurillou, řekli jsme, že dodáme akční plán pro začlenění open source a boje proti vendor lock-inu, největší průšvih státní správy v České republice. Tento plán budeme představovat. Ještě žádný akční plán v rámci digitálního Česka nevznikl. My ho máme v nejbližších týdnech, ho budeme představovat. To jsme dodali my spolupráci s odborníky z IT. Inzerát. My, když obsazujeme pozice, tak si nesaháme mezi bývalé zaměstnance nějakého holdingu, ale vypíšeme výběrové řízení i na naše asistenty a vybíráme ty nejlepší. Takže když scháníte lidi nebo inzerujete pozici, například na specialistu na e-government do poslanecké sněmovny, nesáhnete si do strany a nevemete si nějakého IT člověka z pirátské strany v Ostravě, děláme výběrové řízení, kam se on může přihlásit, tak to není žádná nedostatek kapacit ty lidí. To je prostě normální postup, jak hledáte toho nejlepšího pro danou práci. Takže my se participujeme na ERVISu v rámci návrhu v poslanecké sněmovně, v legislativní práci, politicky pracujeme a naše návrhy zákonů i třeba tento e-spis právě míří na ta místa, kde ta vláda nedodává. A je to, tohle to je interpelace, která spočívá o tom, že spolu tyto věci diskutujeme, tak to neschazujte, pane premiére. Já jsem rád, že jste přišel a že se o tom konečně můžeme bavit a jsem rád, že to vidí občané, ale není to kvůli tomu, nám totiž jde o věc. Děkuji.